Na tohle to. No, tak jaká byla reakce? Říkal jsem, dobrý, přijdu, no. Tak já byl zvědavej taky po těch 5 nebo 6 letech, jak vypadá ten gauč. Já nevím, jestli oni to vůbec perou, no já se Honzi musím zeptat. Pač tady se vystřídalo takovýho lidu. Nebo jestli mají čalovníka dobrýho, který to vždycky spíchne od týdne, nevím, no. Jo, rád jsem to přijal, tak mám být zadarmo doma nebo tady, že jo. Ne, vůbec. Já mám úplně jiný představy, než na co se mě bude ptát Kraus nebo další člověk. To já se pohybuju úplně jiných myšlenkách. Kdybychom si to vyměnili na tyhle ty role, no tak zase ty kecičky, co on má vždycky, no. Já teď nevím, ale tak něco by se urodilo určitě. No tak jako před každým natáčením dobře. Velmi dobře dokonce. Děkuju. Já děkuju.